2406, take 1. Just a moment. Give us an interview. Okay. How would you define independent culture? Žádná literatura není nezávislá, protože je závislá na svém jazyku, na zemi, na světě, ve kterém člověk žije. Ale v zemích, jako je Československo, ten problém existuje v jiné podobě. V té podobě, že spisovatelé chtějí být nezávislí na vnějších vlivech moci. Nechtějí být závislí na moci, na příkazech moci, které přicházejí mimo literaturu. A to je vlastně smysl celé té literatury české, která se jmenuje nezávislá, neoficiální a tak dále. For most people in the West, the samizdat culture is a phenomenon of the last 15 or 20 years. But can you tell us, through your own experience, about its roots, about its origin? Já si myslím, že nezávislá literatura není jenom dědictví pražského jara, jak se to často říká, protože to pražské jaro mělo ohlas v celém světě a především v Evropě. Já si myslím, že česká nezávislá literatura začíná už po roce 40. 2406, take 2. Já se domnívám, že to není tak, že česká nezávislá literatura nezačíná rokem 69-70, to znamená jako dědictví pražského jara. Já si myslím, že to začíná už daleko dřív, že to začíná rokem 48, kdy se česká inteligence rozdělila na dvě skupiny. Na ty lidé, kteří spolupracovali s novým režimem komunistickým, ať už z přesvědčení nebo z oportunismu, a na skupinu lidí, kteří věděli, že už v té době se hraje ta nejdůležitější hra, která se týká české identity. To znamená nebezpečí ztráty české identity po roce 48. A vtedy začala skupina spisovatelů, a mnoho jich bylo, začala prostě pracovat nezávisle na režimních podmínkách, na státních nakladatelstvích a tak dále. A to byli i často velcí autoři, kteří mohli publikovat, ale kteří napsali některá důležitá díla v té době a nesměla být publikována. A byla skupina lidí, mnoho mladších autorů, kteří vůbec nesměli publikovat. A v té době začali pracovat mimo oblast oficiální médií, nakladatelství a podobně. How do you explain that so many leading intellectuals have been attracted by the communist ideology? Já si myslím, že tam bylo na jedné straně samozřejmě určité iluze. Ale na druhé straně si myslím, že tam byla taky nedostatečná odvaha nahlédnout do tváře skutečnosti. Někteří to udělali, například v 30. letech během moskevských procesů a tak dále. A potom myslím, že jsou tady ještě některé jiné věci, například to, že proto taky tolik starších i mladších autorů v 68. roce najednou pochopili, že to je jináč a zvolili jinou cestu, a proto se teda skutečně ta nezávislá literatura obohatila i lidmi, kteří předtím vlastně ten režim podporovali. A najednou přešli, řekl bych, na druhou stranu barikády a stali se organizátory té nové vlny nezávislé literatury. Protože je nutno říct jednu věc, která je velmi důležitá, že teprve po roce 68 díky právě těmto lidem, kteří přicházeli ze struktur, se stalo, že ta nezávislá literatura začala se organizovat takovým způsobem působivým, že třeba edice Petlice najednou se stala něčím, co bylo opravdu organizováno. Předtím to bylo náhodné, jak to šlo. Potom to bylo skutečně organizované. A výsledek je toho, že například dneska máte nejenom řadu edic, ale taky například řadu časopisů, což je neobyčejně důležité. Například časopisy kritické, které v Čechách neexistují od roku 48. A teprve po roce, řekněme, 70 začaly se dělat časopisy historické, nezávislé historické. 2407, take 1. The Prague Spring of 1968 is always presented as a great day for the reform communists, but
how did people like you experience? Já si myslím, že se nelze uvažovat o Pražském jaru a jako o nějakém začátku a o výsledku pouhých komunistických tradic nebo tlaku komunistické inteligence. Já si myslím, že to je výsledek velkého vývoje, který začal roku 1948, kdy právě intelektuálové, kteří se účastnili té první vlny neoficiálního svobodného myšlení, způsobili svým tlakem, že se dospělo až k jakési revizi. A tu potom samozřejmě provedli především intelektuálové ve straně, protože ty měli ty možnosti. Ti ostatní měli jenom mravní možnosti tlaku, kdežto ti intelektuálové, kteří byli ve straně, ty měli možnost i hlasovat, i prostě něco způsobit. Proto taky si myslím, že ten vývoj byl velmi důležitý od roku 1948 do roku 1968, kdy určitá část významných spisovatelů a intelektuálů vůbec tlačila tak či onak na tu výkonnou moc komunistické strany. You have often described the experience of writing for samizdat as a liberating experience for the writer. What did you mean by that? Myslím tím to, že spisovatelé i lidé, kteří byli poctiví, kteří psali dobře, přeci jenom počítali s tím, že kniha vyjde a museli počítat s cenzurou a s autocenzurou. Tu sami prováděli. Když po roce 70 viděli, že jejich knihy už nemohou nikdy vyjít, nebo aspoň ne v blízké budoucnosti, osvobodili se především od cenzury, ale hlavně od autocenzury. A to bylo velikým podnětem jakési svobodě. A tato svoboda se projevila tím, že vznikla nečekaně v situaci obtížné, kde pracovali bez honoráře, bez peněz, v kotelnách a podobně, začali psát díla velmi důležitá. Je významné, že většina děl, která vycházejí dnes na západě, ve Francii, v Anglii a tak dále,